Zdar. Znáte možná moji tvář, ale já jsem se na vás zaháhlil. Řekl jsem si, že budu říkat takové hnusné věci jako nejfake. Třeba, že politici jsou strašný prasata. Ano. Vůbec nemí přemýšlet, vůbec. A taky, že ukážu zbytek celého těla. Víte? Ono je to takové divné, když znáte nejfake a jeho zbytek těla. Znáte jeho vlasy a znáte jeho tělo. A u mě znáte jenom tvář. Samozřejmě znáte tady ty krabice, tady tyto vidíte? Ty budou v každém videu, protože se nedají uklidit. A toto video vám představí taky tačky Šmoulu. Ano, tačky Šmoulu. Bude můj nový maskot. Stejně jako Pikachu. A místo Lachtana, kteří se mi furt ptáte, co bude místo Lachtana, budu mít Velblouda! Ano, Velbloud bude můj nový společník. Bude Velbloud na tom. A jestli se ptáte na mou superovou Nokiu, Nokia nebude. Bude Sony Ericsson. Ano, Nokia je na mě moc drahá. Končím.